Zásluhou kvalitního Wi-Fi signálu se můžeme třeba s naším chytrým telefonem nebo notebookem připojit k internetu kdekoliv v dosahu sítě, aniž bychom k tomu potřebovali kabel. Wi-Fi router či směrovač realizuje, řídí a spravuje každou takovou bezdrátovou síť. Co vše router umí, jaké má funkce a na co si dát při jeho výběru pozor? Pokud na internetu spíše jen tak surfujete a jen si s přáteli na sociálních sítích vyměníte pár vět, zkontrolujete e-maily nebo projdete aktuální zprávy, nemusíte se výběrem nějakého dražšího Wi-Fi routeru nějak zvlášť zabývat. Na běžné brouzdání internetem vám postačí základní model. Nemusíte řešit rychlost, frekvenci, počet antén ani nic podobného. Běžný základní model však postačí pouze na pokrytí menšího bytu. O tom, jak pokrytí rozšířit, si povíme něco více za chvíli. Ještě by na začátku stálo za to si ujasnit častou otázku. A to, jestli je modem a router to samé. Modem a router nejsou jedno a to samé zařízení. Router je zařízení, které slouží k vytvoření počítačové sítě. Propojuje tedy mezi sebou počítače, aniž by musel poskytovat přístup k internetu. Router může mít integrovaný modem, čímž získáte jedno zařízení, které umožní připojení k internetu i vytvoření počítačové sítě. Úlohou modemu je samotná realizace internetového připojení. Router naopak potřebuje zdroj internetu přes běžný síťový kabel. Slouží k vytvoření počítačové sítě. Teoreticky tedy může počítače vzájemně propojit, ale bez přístupu k internetu. Když tedy hledáte router, rozhodně doporučujeme vybírat od osvědčeného výrobce. Někteří výrobci mohou své levné routery napichovat funkcemi, které mohou zákazníka nalákat, v praxi však může být jejich použitelnost problematická. Důvodů, proč raději zvolit známou značku, je hned několik. Mají například lepší prodejní podporu, větší stabilitu a spolehlivost při dlouhodobém používání nebo větší zátěži. Nemluvě o snadnější reklamaci v případě jakýchkoliv potíží. A jaké jsou důležité vlastnosti a funkce, které byste měli při výběru zohlednit? Začneme frekvenčními pásmy. Na rychlosti Wi-Fi routeru se velkou měrou podílí přenosové standardy, které fungují ve dvou frekvenčních pásmech, 2,4 a 5 GHz. Tyto standardy jsou stejné pro routery i koncová zařízení, například notebooky nebo mobilní telefony. Pásmo 2,4 GHz je více zatížené, protože poskytuje pouze 3 nepřekrývající se kanály. Hodí se na jednoduché úlohy jako odesílání e-mailu nebo prohlížení internetových stránek. Oproti tomu na frekvenci 5 GHz je dostupných 23 nepřekrývajících se kanálů, proto se zde setkáme s mnohem méně interferencemi. Toto pásmo už pohodlně obstará i činnosti náročnější na rychlost přenosu a objem dat, jako jsou online hry nebo streamování HD videa. Routery a přístupové body fungující na obou zmíněných pásmech jsou označovány jako dvoupásmové. Díky tomu efektivně navyšují kapacitu přenosového pásma, takže jsou vhodné i pro náročnější uživatele, domácnosti a kanceláře s mnoha připojenými zařízeními. A pak rozlišujeme jednotlivé standardy. Ty udávají maximální rychlost dosažitelnou v daném pásmu. Toto je nejnovější standard, který funguje ve dvou pásmech současně. Dále byste měli brát v úvahu funkce jako port USB pro připojení externího úložiště, tiskárny, skenerů a mnoha dalších zařízení, přičemž tato zařízení pak lze sdílet v místní síti. A pak i VPN pro zabezpečený a soukromý přístup k domácí síti nebo k internetu skrze různé typy šifrování, které vytvoří virtuální soukromou a zabezpečenou síť přes internet na dlouhé vzdálenosti bez potřeby pokládání drahé kabeláže. Maximální rychlosti nemusí být podporovány u všech zařízení. Jsou závislé na využívání více vysílacích a přijímacích pásem a několika antén. Co se týče antén, na anténě závisí kvalita šíření signálu v prostoru. Rozeznáváme všesměrové, sektorové a směrové typy antén. Routery jsou vybaveny buď externí nebo zabudovanou anténou. Externí antény lze vyměňovat a pokud to router podporuje, lze přidávat další. U zabudované antény toto není možné. Pokud vám však záleží na kompaktním tvaru, toto řešení je pro vás vhodné. Použití všesměrových antén s vysoce výkonnými zesilovači signálu a technologií tvarování paprsku pak zajistí výrazně lepší prostupnost signálu. Když už jsme u toho šíření signálu, podíváme se, jaké další možnosti máme. Kromě routeru máme takzvané přístupové body pro propojení domácí sítě a jejich bezdrátovou komunikaci. Další možností rozšíření Wi-Fi signálu je pomocí systému VDS, který rozšiřuje bezdrátovou síť pomocí více přístupových bodů, aniž by bylo nutné jejich propojení kabelovou sítí. Jednotlivé access pointy se o přenosovou rychlost dělí rovným dílem. Pak tu máme extender, který rozšíří signál po celém rozlehlém bytu, domě či kancelářích. Funguje totiž tak, že přijímá Wi-Fi signál a
a na stejném kanálu ho pošle dál, obvykle však už s trochu sníženou rychlostí. Modely s funkcí multimediálního mostu dokáží obohatit jakoukoliv domácí elektroniku s kabelovým síťovým rozhraním o bezdrátovou konektivitu. Stačí jej zapojit do elektrické zásuvky. Dále tu máme Wi-Fi prvky s funkcí klient. To nám umožňuje přímé připojení k jakékoliv bezdrátové síti v dosahu a nevyžaduje kabel na vstupu ani na straně koncových zařízení. A nakonec venkovní Wi-Fi ke kvalitnímu bezdrátovému příjmu a vysílání signálu na delší vzdálenosti za každého počasí. Klasické routery jsou vybaveny 5 porty pro síťové kabely. Dále na současných routerech najdeme alespoň jeden port USB 2.0 nebo USB 3.0. Ať už se rozhodnete jakkoliv, nezapomeňte, že bezpečnost je na prvním místě. Špatně zabezpečená bezdrátová síť může pro potenciálního útočníka znamenat snadný přístup k vašim osobním datům. Proto je přístup do bezdrátové sítě dobré zabezpečit zašifrováním a autentifikací pomocí hesla.